Tohle je největší interaktivní učebna na světě. Má otevřeno 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce a je zadarmo. Stačí otevřít dveře. Učit se v ní dá prakticky cokoliv. I všeobecně neoblíbená matematika tady žáky dokonce baví víc než tělocvik. Kde tady? Venku. Přičemž venku znamená vlastně kdekoliv mimo areál školy. Kdekoliv, kde si lze naučenou teorii ověřit v praxi. Ve Sbirohu na Křivoklátku s tím začali před lety jako jedni z prvních, teď k ním školy z celé republiky jezdí pro know-how. Berte ty oblázky. Jo, můžeme. A na vás je, abyste přinesli 1 kilogram kamínku. Vyražte. Když tam přidáme třeba 2 kameny, menší, tak by to fakt ten 1 kilogram mohl být. 200 gramů. A měli jste přinést kolik gramů? 1000. A o kolik gramů teda vás nevím? 800. Nevadí, holky, vraťte a zkuste teď teda ty šišky. Další skupinka se zváží. 960, o kolik gramů? Hezky, o kolik gramů? Možná to zaslouží podle. Více než o vítěze, tady ale jde o to, aby děti přirozeně sčítali, odečítali a převáděli jednotky. Když se hodina matematiky v praxi chýlí ke konci, zažívám něco těžko uvěřitelného. Děti si jednohlasně postesknou. Při tělocviku tak takový zábavný věci neděláme, podle mě. Neberou to jako něco nepříjemného, zbytečného, neví co s tím, ale prostě naprosto přirozeně to používali a používali to dobře, tak jsem z nich měla radost. Jak by se dalo jí vyhnout? Učitelka Andrea Tláskalová, která se mimo jiné umístila na druhém místě soutěže Global Teacher Check, je jedna z průkopnic učení se venku. Na její popud na škole vznikl i tento v uvozovkách názorný kabinet. Některé pomůcky, třeba tyto zpívající plyšové ptáčky, nakoupila škola. Většinu zajímavostí, které se při výuce dají využít, ale donesli sami žáci. Naposledy například tohle sršní hnízdo. Tady ta šiška je taková pomačkaná, ale je to od straka pouda. Je to vymlácený a vyžraný, stejně jako ohrysky. Mm-hmm. Od veverky a takhle slabonce to ohryže myšice lesní. Mm-hmm. Takže to všechno naše děti už umí poznat, mm-hmm, když půjdou v lese. Stejně jako máme i okusky od bobra. Mm-hmm. A jako co si budem povídat, v dnešní době už se k tomu tolik nedostanou. A ani je to nenapadne. A já to na nich vidím, že jako je to vtahne. Jo, že je to pro ně přirozený. Před lety žáci chodili ven maximálně na tělocvik. Že za zdmi tříd je ještě interaktivní učebna neomezených možností, ale zjišťuje čím dál více učitelů. Kdekoliv v přírodě se dá názorně učit biologie, v rámci dějepisu se chodí třeba po památkách, v rámci zeměpisu klidně i do zoo. Potřeba na zeměpis, když jsme brali šíčkový pásma, tak jsme šli do zoo, aby jsme viděli ty živočichy, které tam žijou. Tak například ve fyzice se ještě dá, já nevím, měřit rychlost, že se jde do stromovky, na té silnici tady se vyměří nějaká dráha, třeba 50 metrů, pak ty studenti to běžejí a měří se jich průměrná rychlost ze vzorečku. V té biologii, když máme třeba, bereme vodní živočichy, tak jdeme třeba někam, kde je nějaká jako říčka a teď tam fakt jako hledáme ty živočichy a pak jako vidíte ty malé potvorky, jak se hejbou, jak vypadají a tak. Důvodů, proč se učit venku, je hodně. Pro děti je to přirozené, vzbuzuje to jejich zájem o učení, zlepšuje studijní výsledky, zvedá náladu žákům i učitelům a posiluje vztah mezi nimi. I učebna má ale svá plus. Ta zase poskytuje prostor a zázemí pro základ, na kterém pak studenti venku mohou stavět. Matematické vzorce se jinde než ve třídě lépe nenabiflujete. Venku si je ale můžete lépe osvojit. My máme pocit v naší škole, že když jsou děti venku, naučí se po všech stránkách víc, než když sedí v lavici. Je to určitě lepší a je to vidět i třeba v těch testech, že jakoby je to to, co jsem si jako zažila. Někdy to může být náročnější, když se během běžného týdne v Praze učíme normálně v lavici a potom třeba na 1 hodinu nebo na 2 hodiny sedíme učit ven. Nejednou konečně můžou z té třídy jít ven a to je prostě super. A může být pro ně těžké se hned začít učit a koncentrovat. Dá se to vyřešit úplně jednoduše. Nechat je chvilku proběhnout a potom se pustit do učení.
Každé druhé české dítě je venku jen jednu hodinu denně. Každé desáté ani tu. Spousta dětí ale k tomu, aby jim pracoval mozek, pohyb na vzduchu potřebuje a i z toho důvodu si metody vyučování mimo třídy osvojuje čím dál více učitelů.